Zdravíčko, dámy a pánové, O'Neill se nám neozývá ve vysílačce a právě proto se ho pokusíme najít. Každopádně jste si jistě všimli, že minulá epizoda, respektive 14. byla kapku divná, hold energie nemůže být každý den na 100%. Nicméně musíme tady jít nějakým způsobem rychle osvobodit O'Neilla, jelikož jeho nevýslovnost ve vysílačce byla hold nulová, takže ho musíme najít. Terezovou necháme Terezovou, jelikož jsme ji nechali na místě, kde by snad měla přežít určitou chvilku, dokonce i bez nás. Tak, tohoto rozhodně nevezmeš, co? Ale do prdele. Předpokládám, že tohle to bude trošku těžší, než jsi myslel, co Sebastiane? Tyhle ty dveře rozhodně neotevřeme a tyhle ty dveře jsou trošku úplně víc nejvíc v prdeli. Takže, mrkneš se na, co já vím, tady tu část, tady tu rozhodně neotevřeš, tyhle ta část, a električka. No jasně, že jo, budeme fungovat s elektřinou, takže co musíme zmáčknout, aby jsme otevřeli vrata? OK, vypadá to, že tady musíme se zahrát trošku na elektrikáře, tohle to je špatně. Takhle? Ne, to jsme dali full. A je to. Naprosto v pořádku, tamhle ty dveře rozhodně neotevřeme, jelikož jsou totálně zasypaný a... do prdele, ty svíčky, já věděl, že z toho pekla se rychle nedostaneme. To teda rozhodně tady Theodor byl, ty vole, tady ty cápky uškvařil naš... No, úplně na totální, úplně to v prdeli. Měli bysme to tady rozhodně všechno prohledat, ačkat. A fotografická záležitost, takže pokud to hezky hodíme do našeho, nevím, přehrávadla těch fotografií, tak to můžeme prostě jednoduše směnit za pořádný brain juice, a kdo by tohoto rozhodně nechtěl. Tak, vypadá to, že tady nikdo probodnutý harpunou není, vypadá to naprosto v pořádku, jelikož bychom tady jinak tu harpunu z něj mohli vyndat a měli bychom řádnou munici. Tak, ale počkat, tady to se mi opravdu nelíbí, ty, ta krev a všecko. Theodore, ty vole, ty si mě děláš fakt srandu. A? Neříkej, že ty dveře jsou naprosto v pořádku, cápek nemá hlavu. Celkem smula, kámo, ale má u své někci. Tak za toho teda rozhodně cením, protože vypadá to, že on to chtěl okamžitě píchnout sám do sebe, aby se vyhýloval, jenže nestačil a někdy mu dřív usekl hlavu. Sorry kámo, ale od teď je to mý, bohužel si to nepoužil dostatečně rychle, nemáš tak rychlé reflexy jako tady Sebastian. Tak jdeme. A do prdele, to je zamčený dveře, jo, co to máme na druhé straně? Vypadá to, že na druhé straně není úplně pětkrát to, co bychom možná chtěli a ve vitrínách už vůbec ne. Tak jo. Jdeme za O'Neillem. Bezpečné místečko. Všechno na prostém pořádku. Co? Možná ženská tu rozhodně není. A no jo, tady si dozvíme, co se tady kurva s ní stalo. Něco se tady muselo stát a musela nouzově utéct, takže to se zjistí, jakmile tady tu rymazecka to hodíme. O'Neill left his safe house to go to a restricted area of the marrow? That doesn't sound like him. To teda rozhodně nezní jako on. Do prdele ženská, proč lezeš do zakázané oblasti? Zmíláš fakt srandu? To je prostě totální past, když ti to říká někdo jakožto kamarád, když ono to je zvláštní, bylo to přes vysílačku, neměla ona náhodou použít neboli poslechnout jeho hlas? Ono to bylo možná stejný, možná nebyl stejný. Poznat jeho hlas by rozhodně měla. Do prdele. Ale kdo ví, třeba to pozměnění bylo fakt věrohodné. Tak, co pak máme hezkýho tady, nějakou zbraň, prosím, ať je to na pistol nebo broku. Brokovnice. Plus 3 broky, jak já rád vidím takovýhle pěkný vaky s municí, kdo ne? Tak, počkat, ale chtěl by to teda nějakou munici, protože mám jenom 4 broky, víte? A teď mi je tak trochu ten vak úplně k prdelu. Ale tak, co se dá dělat, doufejme, že tady něco najdu. Ty zmrde, co? Ty jako fakt, mi chceš jako kousnout do nohy, ty zmrde. Oni jsou dva ty zmrdi, jeden je tu, hej, ne, jen jsme mu rozsekali ruku. Ty vole, dobrý, vydrž hubu. Ha, ty vole, to jaký byl skok, ty vole, nahoru. A parchant leze. Dobrý, vyhřízený zmrdi. Kurva drát, ty vole, to jaký jumpscary pro nás, jako chcete, ty vole, takhle hezky přímo ze spod, z toho stolu. Zmrdi, ty vole, já tady vidím prostě jednoduše řádnou krabičku se šroubkem, a ne, vole. Oni mi prostě musí hnedka šmatat po noze.
To se musím si zvyknout na ty prpíčoviny, ale tak to se dá dělat. Tak, tohoto rozhodně online není, takže počkat, tady pro nás asi nic není, že jo? Bohužel, tohoto díra není rozhodně, aby se to prošli, takže potřebujeme se tudy dostat nejspíš přes, jasně, využijeme výtah, který tu rozhodně funguje, což je celkem v pohodě, jak se zdá, ale není to normální, jakož tyhle ty věcičky rozhodně fungovat nemají. Ty vole, jak se ten výtah zavírá. Mám úplný flashbacky na Dead Space, na ten Dead Space remakeované verze, ty krásy, jak nám to ten skurvený nekromorf otevřel. Jo, to byly vždycky strašně velký srandy. Jak to? Aha, volno, počkej, to otevírá tady. Jsem se koukal na špatný dveře, lol. Co máme hezkýho? Trubka, bezvadný. Harpů na zadáčo, až na to, že tady bez nějakého pořádného stolu to rozhodně nemůžeme vyrábět, jelikož jinak to tady pořádně proděláme. Tak, sápci mrtví, máme tady dokonce zrcadlo, to možná bych se tam měl mrknout, jen tak pro jistotu. Tohoto si samozřejmě někdo může přečíst, bezpečnostní protokoly. A jasně, tohle vezmu. Kacápka prohledáme, jelikož má u sebe 3 broky a kdo by tady jen tak nechal ležet 3 broky? Já rozhodně ne. Jo, přesně tak. Chtěl by to možná vylepšit kompletně tu brokovnici, jelikož každý ví, že brokovnice v této hře, neboli The Evil Within samotný, The Evil Within 2 a její vědičce, je naprosto velice, kurva, to je strašně dobrá zbraň a prakticky jedna z těch nejlepších, takže ano, mám u ní už vylepšený prakticky kompletně celou skoro palebnou sílu, jenže je to sakra drahý, aby jsme se tam vůbec dostali, ale ten kritický účinek, oho, tedy zásahy, to rozhodně vezmu, z 20% na 40% to jako rozhodně beru. Vůbec nechápu, proč jsem si to nevylepšil hnedka minule, to je jako dementovina nebo fakt, že jo? 80, ty vole, kapacita munice, ty vole, člověk to nedává, fakt netuším proč. Tak, bezvadný, hnedka je lepší život, výrobu nepotřebujeme, jelikož máme jsme celkem dost vylepšeno, takže. Do brain juice. Předpokládám, že máme nějaké klíčky přímo v inventáři, ale když ne, tak ne, aspoň si pokycáme se sestřičkou. A děkuji za přivítání, sestři. Já se rád mrknu hnedka na klíčky, pokud nějaký mám. Mám dokonce 2. Tak, předpokládám, že ty 2 budu asi moc otevřít, že jo, hnedka vedle sebe. Harpuna, bezvadný, hnedka lepší život, bez nich když život rozhodně není. A brain juicy. 27 litrů. No, ale tohoto vezmu rozhodně taky, jelikož jsem to spotřeboval minulou epizodu. Díky. Velká lékárnička se vždycky hodí. Tak, a teď trošku toho vylepšování. Do čeho pak toho hodím? Zkoukneme se na palebné zbraně. Doufám, že tady něco půjde. Pěstě rozhodně nebudu s nima fungovat, to jako rozhodně ne. A synaptické soustředění, synaptické. Za 75 litrů, ty pytle. Ne, to rozhodně používat nebudeme, tohoto je za 20 litrů. To bych mohl fungovat, ne? Po určitou dobu se zvyšuje poškození střelbou. Proč ne? Tak proč ne, tyhle ty záležitosti jsou sakra dobrý, tak to prostě vezmeme. Zápalná kulka, záplava kulek, prostě jednoduše. Chvilku jsem si to přečetl jako nějaká zápalná munice, blbost. Prostě záplava kulek, bezva. Tak jo, mělo by to být naprosto pořádku, využil jsem, počkej, mám ještě 7 litrů. Bychom mohli někam ještě prcnout, kam to dáme, utajení, možná by to nebylo úplně od věci. Jo, jasně, nenápadnost, to se rozhodně bude hodit, červenou už nemáme, takže vypadá to, že to ještě můžeme hodit ještě do rychlosti pohybu ve skrčení, proč ne? Jedna z těch lepších věciček. Tak, zbylo nám už 174, což je nám prakticky k ničemu už. Takže vylepšení za všechny naše brain juicy, co jsme měli. Tak, ale pokud si pamatujete, získali jsme ještě fotografie, takže čo? Neboli možná sestřička, jelikož to má furt takový ten červený, co já vím, ten proužek, prostě jednoduše takovou pěknější. Já nevím, prostě stuhu? Je to ono? Je to stuha, že ano? Já si myslím, že je, to bude stuha. Tak to prostě ona má. Jednu jsem minul, teda dvě jsem minul, takže předpokládám, že... no jasně, že jo. Kidman, it's me. Read you loud and clear, Sebastian. Mobius. A name. That was all I had to go on. Every avenue I pursued led to a dead end. And now I find out that they're everywhere. Hidden in plain sight. I don't understand how. I told you before. You don't find Mobius unless they want you to. They've been around for a long, long time. They know what they're doing. We knew you were looking. We were watching you.
and we were able to stop you every time you got too close. Why? Why do they do this? People need leadership. People choose leaders. What Mobius wants to do isn't leadership. It's imprisonment. They know this. If they own all the media and politicians already, they should be out in the open. They hide in the shadows because they know what they're doing is evil. If people knew the truth, they'd burn Mobius to the ground. Maybe you're right. But if people ever did find out the truth, who would believe them? Yeah. The easiest way to hide a conspiracy is to make people think there's no such thing as a conspiracy. No to teda rozhodně, kurva teda. No, když to tak vezmu, tak Mobius, kdyby se o tom fakt jako lidi dozvěděli, tak by to tady spalili do základu. Kompletně by je všechny vyzabili, ale tak, co se dá dělat. Tak, díky moc, Číčo. 700 a lepší než nic za pořádnou fotografii. Tak, já si rychle uložím ještě tu naprosto úžasnou hru. A si to hodím ještě nějakou trošku jináčí pozici, abych tady měl když tak nějakou tu ještě odpichovou právě tu možnost. Tak, bezva, ale jdeme zpátky tam, odkud jsme přišli. Hoď si ještě nějakou injekci, jelikož ji potřebuješ. Hej, hoď si injekci. No vidíš, žetka je lepší život, ne? Já si myslím, takže. Hud krása, co to osto do prdele je. Skurvený flashbacky z Resident Evil 4, ty vole, kde tady jsou lasery? Jo, jestli tady budou lasery, je to totálně Resident Evil 4. A nebo Outlast možná, ty vole, z toho prostředí na konci, ale kdo ví, tady nemáme zrovna úplně pětkrát něco jinakšího. Krev tu je, bílá místnosti taky, co víc si přát? OK, no jasně, že jo, skurvený laboratoře. Ty cápci s černýma očima 100% nejsou mrtví, já jim nevěřím nic. Skurvený zásobníky, ty vole, s mrtvolama, ty vole, který jsou strašně divný a je to podezřelé, tato věcička je podezřelá. To z toho rozhodně nebude jen tak a všichni nás tady sejmou. 100% já tomu nevěřím, jakmile půjdeme zpátky, jsme mrtví. Jestli teda skutečně půjdeme zpátky. Tak jdeme. No jasně, že jo. Já nevím proč, ale tu část si velice pamatuju, je to skurvený flashbacky. Vstup povolen? Can't pass through without one of those chips. Gotta be one around here somewhere. To teda rozhodně se nedostaneš sem jenom tak pro nic za nic. Tam musíme najít ten chip, co? Někde tady určitě bude. 30 metrů? Mělo být v pořádku. Kudy se tam dostanu? Maja by to mělo až fungovat tudy mahle, ne? Ale bude potřebovat elektrický. Tu prdele, abychom se tudyma vlastně dostali. Ale ty elektrické šipky by tady někde měly být. Já to potřebuji tady celý průbnout. Tady to rozhodně to nechci jen tak tady právě jen tak vylepšit. No, právě vytvořit si tu šipku. Sice ano. A do prdele, já jsem viděl, že tyhle ty části těch právě zásobníků s těma parchantama, že tam nebudou jen tak. Oni zase jsou ty vole, no zase jsou samozřejmě v pohodě. Kamaráde. A na nás samozřejmě ví. Narovnej se! Vidíš, jaká je lepší život. Jaká je to? Mrtvolka! Spadni na zem a modli se, odčináš. Jo. No jasně, že jo. Díky za 200 brain juiceů. Prostě jednoduše lepší to být ani nemůže. Tak, další brain juice. Tvoje, neříkejte, že tady jsou zase další cápci mrtví, teda ten... do prdele, tady jsou i tyhle ty zmrdi. Tak to abych odsud co možná nejrychleji zdrhnul. Či, běž, dělej. Potřebuji odsud zdrhnout, tohle to fakt není možný. Kámo, zůstaň tam. Já tady vezmu ještě tady ten kondenzátor, ten rozhodně potřebuju. Já potřebuji rychle najít někde tu chip, ty vole, červenou rozhodně chci. Možná bychom měli sundat úplně kompletně všechny. Hlášení, ty vole, fakt, že jo, kurva. Jako kdybych já chtěl hlášení. Já nechci hlášení. Kurva, drát. Tady to má být, jo. Tady to je? Kurva, drát. Tady to má být, co? Do prdele, držubu! Zmrde! Pak, nahoru. Je to, kamaráde. Není ti líp na té zemi? Předpokládám, že jo.
Kde pak je to tady? Ono to je úplně v prdeli, tady to rozhodně není, ty vole, tady rozhodně nic takového není, takže musíme postupovat dál. Prdele, člověk, aby furt hledal ty záležitosti. Tak jo, nejspíš to tady bude, ale bude to opatro nahoru, takže to musíme probnout kompletně všechno. Prohledáme kompletně každou část. A že ta ženská tady je? Do prdele, je tady ta ženská, je tady Samara. Já to věděl, že tady někde bude. A duchařské záležitosti, tady. Jo, hoď to tam, dělej. No jo, hold, co se dá dělat, stolc, jste tady uvěznění a co se dá dělat taky. Tady ty vaše věcičky, ty vole, odříznutí od moby a já to chápu, hold, tady musí nějak člověk žít. Takže, máš něco u sebe? Prosím, ať je to další brokovnice. A lepší než nic, tohle to je hodně dobrá věcička, 6 lékařských záležitostí. Tak jo, tohle je možná lepší než náboje do broky. Je teda, samotný broky. Tak, počkej, tohoto potřebuju, střelný prach se rozhodně hodí. A nic dalšího tady asi nemají, dobrá tedy. Tak jo, chcelo by to tady najít furt ten čip, ty vole, jelikož bez toho z těch záležitostí tady rozhodně nemůžeme tak fungovat. Tak jo, vypadá to, že tady je naprosto v klid. To teda rozhodně tady klid, ty vole, není, ty cápci a tady se trhají. Do piči, tohoto fakt není dobrý. Klid. Cápek odešel někam doprava. Trháte. Jednu ženskou sundám. A druhého cápka budu se kuchnout, a to se radí, a aspoň jedna ženská je tu a... Ty vole, jo, no, utíkej kámo, utíkej, jelikož takhle zblízka se fakt nevyplácí střílet. Ale tohle už je něco jinýho. Jo, narovnej se a mám tě. Vidíte, hnedka je lepší život, nemá absolutně žádný smysl střílet nějak navíc. Tak, to jsou mrtvolky, rozhodně hnedka jdou cápci pod nás, celý jsou který se spavnuli právě pod náma, jdou přímo za mnou, co? Mně je to naprosto jasný, počkat, je tady Brain Juice, ten si rozhodně vezmu. Tak, dvířka tady zdá se jsou taky, toto je blbost, tady mám, ve trojice by měl být nějaký ten řádný čip, díky kterému se právě dostaneme přímo semhle. Takže, průzkum. Okej, tady asi nic, ty vole, jo, tady to asi bude velice zajímavý. Rozhodně vezmu náboje, dva náboje, to je tak mrtvej cápek, jeden mrtvej cápek, tady jich je těch cápků strašně hodně a ani jednomu nevěřím, i když jsou přikrytý. Tak jo, mrkni sem. Předpokládám, že tady by asi něco mělo být. Copak, to tady máme? Máme tady nějaké experimenty? Není to vlastně ta místnost náhodou, ve které se stvořil takhle Nemesis z Resident Evil 3, že ne? Předpokládám, že možná jo, ale uvidíme. Tak, pokud někoho zajímá samozřejmě lore, může. A nebo taky nemusí přečíst. OK, vypadá to, že ten kód bude mít... V hlavě? Já nevím, fakt, že jo, tady v tomto člověk se v tom absolutně nevyzná. Takže, máme tady napsat nějaký kód. Takže, kód by měl být 0602, prostě 602, ale tady ty věcičky jsou nějaký škrtnutý a tady je 28, což je kurva divný, ale okej. Tohle ta věcička směřuje na hlavu, takže se budeme řadit jenom hlavou, dobrá. Takže 0,28, to je nějaká píčovina, ty vole, jak tady člověk má... Ono to bude podle tady stýho, že jo, ty vole, jaký člověk nemůže absolutně vůbec nic řešit. Víte vy co, já to tady prostě nebudu řešit, já to prostě tam naklikám během chvilky, co to najdu na YouTube. Prostě jednoduše, nefungujme tak těžce.
No dobrá, tak jo, znám kód, naprosto správně. Jak se zdá, tak je tady jenom ve většině jedničkách. Jedná se samozřejmě o hlavu, takže tady máme 0128 a to je ten správný kód. Absolutně netuším, proč mě to nenapadlo, ale jo. Tady je samozřejmě ty píčoviny, nebo ty vrtáci, nebo co tohle to vlastně je, směřujou na hlavu. A právě proto ten kód je samozřejmě tady ten rentgen, to asi je rentgen samozřejmě, tak je to právě na hlavu. Takže 0128 je kód, ty vole, a člověka to nenapadne, ty vole, jako dementa. Ale zase rádi dát, prostě to tam napíšeme, nebudeme prostě dementi. Takže to prostě napíšeme, nebudeme to řešit. 1, 2, 8. Easy. Okay, let's see what happens. No, já nevím, prostě jsou tady vrtáci a budu asi vrtat do hlavy, takže to se nejspíš stane. No jo, nevím jak ty, ale tohle by jsem si tak trošku už pamatoval i ze základní hry číslo 1. Tam jsme taky vrtali do mozku. A taky to byly takový jehly, ale tady jsou vrtáci, trošku jináčí level. Tak, to by měl být ten řádný čip, díky kterému se dostaneme přes to kam, no, přes ty dveře. Teda rozhodně doufíme, že je po něm, ty vole, ale teď je už rozhodně po něm. Tak jo, dostaneme se tam ale do prdele jako fakt, bez elektřiny. Bylo by to až moc jednoduchý, kdyby náhodou prostě nevypadli další parchanti, co? No jasně, že jo. Tak, jdeme, Sebastiane. Kriplkára se točí, to je naprosto normálka, tady ten cápek vstal, já jsem věděl. Tyhle to, kolik těch parchantů vstalo, ty vole. Já ani se radši nebudu ptát, ty parchanti tady budou všude možně rozmístěni a budou nám určitě chtít zabránit tam tudyma, aby jsme tam tudyma vlastně prošli. A slyším velkou paní, tu ženskou, kterou jsme viděli. Jo, tata vstala taky. Budete kuchat tady ty cápky, vypadá to, že to je naprosto v pořádku. Já nikoho dalšího nevidím, tady nikdo není. Máme celkem štěstí, ale jakmile začneme vidět, uvidím očíčko. Bude letka velké špatné, takže ho musíme vyřídit. Ženská, prdele, no jasně, že tady je, ty vole. Tak jo, ta hradka jde po nás, takže... Žádný problém, ta je vyřízená během chvilky a máme ji. Velký problém vyřízený, tohoto velký problém rozhodně nebyl, takže vyřízená rozhodně je. Takže, díky za 300 brain juiceu, díky pěkně. Nikdo další tady s tebou už není, takže vyřídíme další parchanty. Ona tam co si pára, nebo je to vůbec ženská? Předpokládám, že to rozhodně ženská je. A pokud začnu tam někde dole střílet, tak ona se běhne, takže ji raději rychle kuchnu. Jo, Sebastiane, ty už máš praxi v tom zabíjení těch parchantů. Pojistka, díky, a trošku brain juice, 200, to se trošku, to se dnes trošku nepředala, tam ta ženská nám dala 300 a tyhle ty jsi nám dala 200. Předpokládám, že tohle to bude nejspíš trošku, jak se tomu říká, náhodný, právě jak nám dávají ty brain juicy, asi si taky myslím, že to je trochu náhodnější. Tudyma jsme nepřišli, půjdeme tudyma, ale jelikož tudyma jsme rozhodně přišli. A jasně, elektrická šipka, co? Tu budeme potřebovat na to, aby jsme tudyma prošli, ale já tudyma chci projít, jelikož každý ví, že by tudyma rozhodně chtěl projít. Takže, vyrobím si jednu elektrickou, sice to stojí sakra vhodně, ale co se dá dělat, asi rozhodně si to vezmu. Tak, elektřina pro nás, to tam. Jo, určitě se bude schovávat spoustu věciček. Jo, jasně. Máme tady něco? Proskoumej to. Jo, určitě to jsou občané Mobia, teda Union. Dobrý, to je ty parchanti prostě. Broky, ty se rozhodně hodí, nějaký hřebíky, spoustu náčení. Ty vole, tohoto mi připomíná, já nevím co, ale strašně moc prostě jedničku, teda ty prostory. A tady budou nějaký věcičky, tak, co hezkýho jsme si vysloužili. Tam něco rozhodně bude, ale to tady nejdřív si rozhodně celý průbnout, takže tady ještě kompletně celý průbneme to tady všecko. To teda rozhodně. Doufám, že nechceš skočit, že ne. Šílenství tě ještě nedohnalo, takže rozhodně neskákej. Kámo, jsme tady kvůli zásobám, ne kvůli nějakému, aby jsi skočil, nebo aby jsi prohlížel díru jako svině.
Lore, bezvadný. Troška loru. Čekej, tak správně. Troška loru. Jenom lehoulince troška loru. Co to je? Prčele, ženská zase, ty vole. Musím odsud zdrhnout. Učíkej, Sebastiane, tady jako s tou ženskou rozhodně nechceš mít nic společného, ona po nás hnedka půjde. Takže zdrhej, rychle odsud. Jde po nás? Ty vole, ne tudy ma, ne. Do pít, ne, teď mi připomíná Lauru. Dobrý, je ta v klidu? To teda rozhodně v klidu není. Holy shit. No jo, ona se s námi dělá fakt srandu. Levitace? Teda rozhodně nás hledá. Nekoukej se na mě, ženská. Prdele, tak jo. Klid. Píči vole, to ona vám fakt hází takovýhle. No, jsme mrtví. Co to je? Ona je mozkomor nebo co jako to odsto? To je divný. Ona nás ještě nezabila, ale ty vole dokáže dělat mozkomorské záležitosti. Takže, dokud je otočená... Jo, klid, úplně v pohodě, ona dokud je otočená, nesmí okolo ní běhat, to je naprosto normální záležitost. Chápu to, v klidu. A dobrý, nevšimla si nás, je to v pohodě, teď jenom musíme zdrhnout pod ní, jelikož jak se zdá, tak pod ní je nějaký prostor, který musíme projít. Ty vole, ale já bych se rád celkem vrátil, ale okej, tak jo, vypadá to naprosto v pořádku, Turima to nejspíš musíme vzít, nahoru nepotřebuju. A do prdele, ne, klid, ženská. Bezva, ženská pořád, jak se zdá, musí předvádět svoji levitaci. A rozhodně svoji záležitost hejbání věcma. Jo, jsem rád, víš o tom. Takže to znamená, že si musíme schovat za sloupy. Bezvadný. A co možná nejefektivněji, projít přes, no přes ní, aby jsme se dostali právě do těch dveří. Tak jo, hlavně v klidu, ona zase začne levitovat, že jo. Dele. Klid. Klidně levituj, žádný problém. Já se schovám za slop, ten rozhodně nedokážeš levitovat. Prdele, zvedni tady tu část, já to potřebuji, abys to zvedla. A? Tohoto rozhodně nepodlezu. Klídek. Nevidíš. Píči, ona určitě to za chvilku zvedne hnedka. Dělej levituj, nebo dělej telekinezi, nebo cokoliv, co vlastně ona, ty vole, ženská dokáže. Ne, otoč se, kurva. Otoč se, já potřebuji projít tamhle tu rima. Dělej, dobrý, otočila se. Vypadá to, že si nás možná všimla, tu piči! Zase mozkomor? No, jen se posluš, ty vole, teď byla otočená. Ty vole, jak tohoto bylo možné, teď byla otočená na správnou stranu, ty vole, a i tak si nás všimla. To má jako nadpřirozený zvukový efekt, nebo já nevím. Ona fakt slyší úplně všechno. OK, tak jo, tudy má rozhodně jít nemůžeme, takže to musíme projít jinou dvěma. Čele. Tak jo, tudy má to rozhodně nemůžeme vzít, takže to musíme vzít úplně jinakým způsobem. Nekoukej se na mě, koukej nám. Klid. Nevidí. Správně, otoč se, ty vole. Ženská, do prdele, tak se konečně už otoč. Ty vole, ona furt kouká přímo na nás, ty vole, se v ní já fakt srandu. To je jako, teď už mám odkázet, nebo co jako. Ale ne, vole, ona se hnedka otočí zpátky, ona hnedka otočí hlavu a je to hnedka v prdeli. Já se musím dostat přímo za ní, nebo já nevím, ona stojí přímo v tom vchodu.
Tudyma to rozhodně nemůžu projít. Tam to je zabarikádovaný. Co tohleto do prdele je, ty vole? Tak jo, asi musím využít trošku jinačí záležitosti. Takže. Hej, hej, řekl jsem ty vole, abys využil tady tu záležitost. Hoď to tam. Běž tam. Hej, ženská! Tak trošku jinak. Jde vůbec využít to tím způsobem nějak odlákat? To je jako, jak se zdá, tak odlákat úplně nejde. Ne vole, ona vůbec prostě nechápe. Dobrý. Dobrý. Vidí nás? To je divný, měla by nás vidět. Tudy má to rozhodně projít nejde, ale musíme se nějak kudy má do okolní dostat, ty vole, jak? Jak se okolní mám do píči dostat? Tudy má to nejde, tady má to maximálně prolíst, ty vole, ale to je tak všecko. Tam tudy má to nejde dál. Já vím, prostě nás vysaje, to je jasný, ty vole, ale kudy má jinudy, ty vole, se tam tudy mám proti ní proplížit, ty vole, to nejde. Jako jo, jasně, že to jde, ty vole, ale... Tudyma to nepůjde, to je jasný, teďka se mu přihodí tu záležitost. No jo, to je mi naprosto jasný, že to se musela prostě hodit. A no jasně, že jo, jo, už vidím cestičku, už to vidím, naprosto v pohodě, naprosto jasně. Tak jo, cestička zjištěna, cestička právě využívána. Zvedni to, ženská. Zvedni to. Tak je, tak jo. Tudy má to musím vzít přímo, přímo od ní. Ona pak zvedne tamhle tu záležitost a nechá nás projít. Doufám, že to vyjde. Klid, klid. Ona zase se musí prubnout. Tak, dobrý. Otočená je. A už není, už není. Utíkej, utíkej, dveře. Prokopni to, utíkej, ty vole. Ha, stihli jsme to, ženská. Hej. Co, flashbacky na jedničku? Absolutně netuším. Fakt netuším, proč jde po tobě, ale tohle jste fotoaparatický, prostě ta fotografie, ta bude rozhodně pro nás. Takže, mizíme odsud, předpokládám, že cestu známe. Tak, tohoto byla menší odbočka, jak se zdá to teda určitě, taková pěkná odbočka právě za flashbackem přímo za jedničkou. Máme si umýt ruce, bezva. Takhle to capka asi budu muset sundat, protože jinou možnost asi nevidím. A nebo prostě proběhneme. Zdar kámo, ty vole se tady řve. Ty držte hubu, ženská ty taky. A ty vole, ono má se tady víc, co? Tak jo, klid, ty vole, já tudy má chci projít, jít tam. Vypadá to, že to asi pětkrát takhle rychle nefunguje, takže budu muset rychle rozsekat tu ženskou. A konečně to otevírá. Ale už si mě zabil, takže to tady kompletně vyberu. Klid, nepotřebuji nikam spěchat, ty vole, těch tady asi bude, co? Budete na mě? Jdete za mnou? Ale klid, já vás tady všechny vyberu, ještě dřív, ale ještě tady vezmu hlavičku, to je plná, tak jo. Zdráme, ženská neženská, utíkáme stejně. Utíkej, kurva. Dobrý, vyber tady věcičky, zatím je čas. Ženská jde po nás? Myslí, myslí. Ale rozhodně jí to nic neuděláme. Tak. Pohodička. Dobrý, za náma určitě nejde. A do prdele, tyhle ty zmrdi, jako fakt. Tak jo, proč ne, já si to s nima pak nějak vyřídím, dekontaminace tady zdá se funguje. Takže, tudy má to projít, jasně, tudy má to nejspíš půjde, ale zatím ne. Tak, počka. Samozřejmě, jakmile to začneme procházet, ukládání tady máme, ale jakmile tady něco začne, no mně je to jasný, hnedka se začnou dělat blbosti, jo, oni hnedka za nás začnou útočit a začnou nás dělat blbosti. Jak vím. A našli jsme ji. Hoffman, stand back! No! He doesn't know what he's doing! Liam! Don't! What do you mean, Liam? Stay back!
toho se ze mě děláš srandu, kámo, Lieme? Není to tvůj kolega náhodou, ženská? Stay out of my way, Sebastian. O'Neill, what happened? Theodore showed me the way. I am his now. I helped him hide. And in exchange, he gave me a new life. A life as a slave. You'll never understand. For that, you'll burn! Do prdele, O'Neille, co se s tebe do prdele stalo? Zatracený plamenometník, já! A jak se zdá, tak mega silnej. To bude, abych mu střel do tý skurvený jeho, co já vím. Jau, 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 dobrý, netrefil mě, máš celkem štěstí, já tady uasím, kurva. Jo, kámo, tohle to je, jak se zdá, velká záležitost. Takže ho budeme muset nějaký způsobem dostat do prostředka, aby jsme ho, já nevím, uhasili. Bezvadný, tak jo. Takže, vezmeme lékárničku, to je důležitý, někde tady by měla být, jo, tady tu máme, jasně, že jo. Pojď, kámo, přímo tady, čekám tu. Jo, jo, bojím se, bobobom, pojď sem. A tamhle ta část nejspíš bude ustřílit, jasně, že jo. Zdar, kámo, jak je? Mám tu kámoše. Jau! A už to zase dáváme. Tohle se ti nelíbí, já kurva drata, ale tohoto mě se mi taky nelíbí. Tak jo, tak ti prostě ustřílim naprosto normálním záležitostí. A zdar. To se ti nelíbí, co? A nebude se ti to líbit absolutně vůbec. Tak, jedna rána, druhá rána a třetí rána. Kurva drát, ten parchant prostě nechce zahřevat. Píči vole, tak jo, no tohle je v prdeli, já bych potřeboval využít rychle tu velkou lékárničku, když tu možnost mám. A, jdeš sem? Pojď, pojď, já nejproblém. Haha, to se ti nelíbí, co? Problémky, kámo? Jo, jo, velký problémy, pokud se budeme takhle držet hezky v pohodě, tak on bude mít velký problémy, já se hlavně musím strefovat do té jeho skurvený hlavy. Ahaha, to je kreten, ty vole, ale jde po mně, jde po mně! Ah, cápek je tuhej. Maska je ti k ničemu? No jo. Cápek jde do insane módu. A mně je to naprosto jasný, ty vole skurvený ohně, kurva drát, tak trošku potřebujeme tajíst tu záležitost. Žádný oheň, kámo, žádný oheň. Zdar, kámo. Jdem do tebou. Jau, prdele, on mi dal takhle pořádou pažbou. Ty vole, co to je? Já jsem v něm? Fuj, kámo, jako vážně. Mám tu kámoše, pojď vole. Zdar, to se ti nelíbí, co? Rozsekám, smrdě. A trošku tady ty části. Klid, kámo, já ti tu uhypuju. Počkej, počkej, vlastně. Došla munice? A klid, máme ještě tady ty záležitosti a spoustu věciček, které tady jsou jen tak poházený. A mám tě, tohle byla velká dobrá záležitost. Jak ten cápek dokáže vlastně ještě žít? Dobrý. Jau, kurva. Kde pak máme ty vole to hasicí přístroje, vole? Kde by to tady mělo být? Ne, kámo, v žádném případě mě nedokážeš jen tak chytnout. A on zase samozřejmě, ten otec Theodor, ty vole, ten ho fakt vždycky dokáže vytočit, co? Mně to jasný, tak. Hasicí? Ale jo, dostaneme se odsud, žádný problém v tom nevidím. Stačí ti jenom sejmout O'Neille. Kde je kurva ten parchant, než když mě pronásleduje zase té zpátečnickou cestou? Já tě slyším, víš o tom? A mám tě! Jau, kurva, odmáte se taky mě. To je smrt. Dělej si svoje věcičky, v žádném případě, kámo. Tar! Máš dost? Vypadá to, že jo. Thank you, Sebastian. Finally, free from his voice.
from my fears. I was so scared. You've got to stop him. I can't stop him if I can't find him, O'Neill. He face shifted. He's not here. Not anywhere. The machine in the room next door. You've got to destroy it. What machine? He made me build it. To hide him. Destroy it. So that you can destroy him. What happened? How did O'Neill get turned into that thing? I don't know. I've been locked in my safe house since you left. When Liam called and asked me to meet him, I was so relieved to hear his voice. But he wasn't Liam. He was that thing. I tried to get through to him, but you heard him. Theodore Wallace did something to him. Poor guy. I didn't want to have to kill him. You didn't have a choice. Theodore wasn't going to give him up. So what now? Let's take a look at this machine O'Neill was talking about. I think it's on the other side of the room where you found us. Let's go. No dobrá, jak se zdá, musíme zničit ještě ten stroj. Tak. Sorry O'Neille, bohužel. Nic jiného se dělat nedá, ale nechal jsi tam tady řádný plamenomet. Ach, rozbitý plamenomet. To je jako kdyby to nemělo být rozbitý, ty vole. I could use this, but it's broken. Bohužel. If I found the right parts. Možnosti, jasně, že jo. Spoustu věciček, které můžeme pobrat. Naprosto dokonalá věcička. Well, weird to je ten stroj? To není ono, co? Looks like he was building something. Maybe that machine he was talking about. Možná, že tady stavil ten stroj. Tak, máme tady možnosti, které tady on má, samozřejmě, který hnedka průbneme. Ale já mizím semhle. Člověk, aby se modil rychle nějaký řádný save, ošelikož jak se zdá, tak tady nejspíš to rozhodně zapíchneme, už jen kvůli tomu, že ta část, jo, trošku se nám protáhla, jistým způsobem už to není 30-minutová, ale dokonce 40-minutová epizoda, jak se zdá. Jo, já vím, člověk se trošku nechá unést, ale když máme boss fight, musíme ho dokončit. Nicméně to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.